Vysvětlím vám pár pojmů ohledně leštění a renovace laku a vysvětlíme si a ukážeme si nějaký produkty, s čím se pracuje, trošku vám ukážeme postup a hlavně si vysvětlíme, jaký jsou rozdíly v ceně a v čem se samotná renovace liší a víceméně jaký produkty k tomu budete potřebovat, abyste si mohli sami třeba ten lak zrenovovat. Učený z nebe nespadl, takže i vy máte možnost se to naučit, když dodržíte základní kroky. Toto video bude mít strašně málo minut, takže já vám spíš udělám takový úvod a není problém se mě ozvat, kontaktovat, případně udělat nějaké malé školení, individuální, je to všechno o dohodě. Základem leštění je potřeba nějaký stroj, který má regulovatelné otáčky, to je jedna věc. Pak to jsou různé druhy kotoučů. Každý kotouč se liší svojí strukturou, to znamená svojí tuhostí a používá se na jiné materiály. Další nedělnou součástí jsou určitý druhy pasty, některé jsou brusnější, že ten lak vyzbrousí, některé jsou zase jemnější a spíš ten lak jenom leští. Takže ten postup je potom individuální podle poškození laku a taky převážně podle toho, co to je za automobilku nebo co to je za auto, co to je za lak. Protože jsou rozdílné laky na japonských autech, na korejských, německých, ale i v německých laci jsou obrovské rozdíly. Když vezmeme Porsche nebo tvrdý laky od Mercedes-Benz. Takže toto je takový malý úvod, co k tomu potřebujeme. Začínám vždycky nějakým kotoučem, nějakou pastou, která probíhá takzvaný testovací režim, kde já si otestuju samotný ten lak. Jednak si ho přeměřím a otestuju si, jaký ten lak je, jestli je měkký, tvrdý, jak mě bere, případně jaký postup zvolit. Ještě předtím samozřejmě to o domluvě, co má být cílem toho vozu, jestli to je víkendový auto, to znamená, jestli zákazník s ním bude jezdit za sucha o víkendu, anebo to je auto pro denní ježdění, to znamená, že se ten lak vyleští třeba na 60-70%. I tam se liší potom ten čas a samotná výsledná cena. Tak, já se pustím do práce a vy se můžete v nějakém zrychleném videu koukat, jaký ten postup během toho je. A pak vám k tomu ještě zase řeknu pár slov. Takže jdu na to. No, abyste viděli potom rozdíl, co tady všechno budu dělat, tak já tam udělám rysku páskou a krásně uvidíte ten rozdíl, jak to vypadá původně a jak to vypadá potom to rozleštěný a uvidíte vlastně, k čemu tady ty produkty, nebo jak ty produkty potom fungují s nějakým zkušenostmi a s nějakým pracovním postupem. Takže jdu to vůbec. Pevně věřím, že byste to zvládli i vy, to leštění, ono vesměs je to stovky a stovky hodin, než se člověk něco naučí, ale zvládne to vlastně každý, kdo chce. Nás to jenom baví a živíme se tím, takže pokud si na to úplně nevěříte a nemáte ty patřičné stroje a vybavení, tak se můžete obrátit na nás, buď vám autíčko dáme do nějaké parády, jako jste viděli tady na fotkách, a nebo vás můžeme něco naučit. Ale raději pracujeme, než bychom učili, i když je to o tom, co si vy budete přát. Nás to baví, takže jsme tady v tom případě pro vás. Kdyby vás napadlo jakékoliv dotaz ohledně leštění, nebo jste měli připomínky k vybavení, tady jenom zlomek, asi setina toho, co máme, ale pokud byste chtěli nějaké informace, nebo chcete začít s nějakým leštěním, odvádět se můžete, nám vůbec nevadí, když otevřeme poklíčku do naší dílny a předáme vám nějaké zkušenosti s produktama, s nějakýma průšvihama, co se nám staly, abyste vy měli třeba tu cestu bezpečnější, ať už jste naši kolegové z profibranže, anebo jste jenom like, kdo má pěkný auto, nebo má rád svoje auto a nějaké vybavení k tomu si pořídil, nebo chce si pořídit třeba nějaké vybavení. Tak, já vás zase nebudu zdržovat. Děkuji za čas. A zas někdy příště. Čau, čau.